A Pája. Točí video. Zpět. A Pája má tak. Božka v ruce. A my tam točí si takhle do prdele. Já se tady tam přijdu na YouTube. Takže, Někdo tam jde? milá kočí, já ti přeju už na lepší. Ježiš. Já to udělám Já znovu, to já video. Sakra. To prdeli. Ne, já točím nový telefon, tady. Ježiš, proč to netočí? Happy New Year. To má to seklo, chápeš to? Tak tady mluv do tohohle. Ne, počkej, já to musím, ale teď já to musím nahrát a poslat něco. To vadí. Jo, aha. To nepočká do zítřka? Ne, musím to udělat dneska, protože jsem dneska Happy New Yearová. No, Prostě, co mi dělá prdel ten telefon, jako... Vole, já už mám plný kecky, vole, mám ho chvíli, ale už mi sere.